Balotoč je tady, zachrání tě z nudy, ty se máš. Zatočíme kolem, všichni jedním sborem, ty to dáš. Krásně se točí, i když je to už jen mým. Balotoč. Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska je to video ze hry Valorant z našeho Valotoče a jdeme se jednou zatočit kolečkem. Takže zbývá nám tady Ioru, Neon, Brimstone, Jet, Omen, Race, Sage, Sky a Sova. Je to 9 agentů. Ty vole, něco zábavného bych si zahrál. Jinak Valorant jsem teďka nehrál asi 3 dny, takže to bude celkem zajímavý. A je to... Jet, tak to je easy win, že jo. No, anyway, damn night match. Breeze, Jetka, not bad, not bad. Not great, not terrible. Hello. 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 Where from? One enemy remaining. Yep. Arena má full, ale. Menší. Welcher Mensch piekt so close an der Wand? Ja, zkusím strašnou hovadinu. Dobrý kill. Krásný kill. Pěkný kill. Oh. Ne, behind the side. Ona už má zasrnou útinu do svině. Ona mi to vyhraje na účko. Já jsem jí nemohl najít, já jsem věděl, že tam je, ona měla účko, že ona byla neviditelná. Já jsem jí tam hledal kokot. Bi. Dobrý, minus 55, minus 46. Stále damage. To damage tam je, no. Ohohoho, ok, to bylo pěkný ty. Oh, moje pěkný ty. A bohužel jako Reyna killí dál, no. Nice. Možná zabít Reynu v poslední sekundě. Safe. One enemy remaining. Aha, to byl spawn. Why won't smash? Don't rush me. Nice. Good job. Wir haben Reyna taky umístřílet. Darüber gelaufen. Ja, okay, Bruder. Last player standing. Minus 4. Škoda. Nešlo nic. Reyna is a smurf. We don't have a chance. No, GG. Funny game. Thanks it out. Nice. Oh, a ne Reyna, vole, zase mě zabije Reyna. Pěkně. Čím jak ještě vypíkuje ta Reyna. Oh, nice. Pojďte. Good job. Dobrý open, co jsem tam dal. Tam byl už ten open. Ty dva killy, hlavně to defuse nejde. To jsme krásně opnuli a oni to krvno dobře zaklačovali. Ten tým není špatný ten náš. Ten nemi je plný trashu, jenom prostě Reyna. Když potom zabije tři z nás, tak oni ty dva dodělají, že jo? Protože se přečíslej. A jinak jsou úplně loupáci. Planting B. Okay, planting B. Sorry. Nice. I'm waiting for you.
Okay. Just spray the fucking ult, okay? There's no Let's go. Behind the side. Tyjo, prosím, vyhrajte to. Good job. Dobrý, v pohodě. Jsem těžce prefireval ultiru. Čekanej. One back. Defuse? Line up. Nee. Good job. Come on. Oh, you are good. Skoro jsem, já jsem čekal, že píkne, ona neměla druhý line up. Kámo, já prostě spadnu z té věže, proč bych z ní padal? Když jsem byl na kraji. Kámo, mě prostě zradí textura mapy. Já jsem prohrál kolo, piči, protože textura mapy, vole. Spike planted. One enemy remaining. Tam tě nevíde, není tak stupidní. Nebo nepotřebuji píkon, čekám. Good job. Kámo, tak ten má štěstí. Dobrý, teď jsem se tam nebyl hrál, protože že mě prostě zradila textura mapy a plus jsem omenut máš po druhý kvěčko. Prostě unlucky kolo pro mě, naštěstí mám tým tady tomu. Bohužel, jí to vyjde, mě ne. Mid. One mid. Proč nepoužiju Ečko? Já nehrou Rainu, no. Použiju Ečko, jak jsem jí zdrhnul. Good job. Dobrý. Máte Rainu, hoši. GG. Škoda, 7-5 bylo lepší, no. Tohle nepadá dobře. Anti. Tohle bude hard, tak si ně. Proč? Protože mají smůrho v týmu. Bridge. Good job. No, je tady dead. Dobrý. Minus 100, champion 100. Jo, was playing BG, somebody maybe. Díky za flash. One enemy remaining. Nice. Don't push. Oh, maybe mid. Where was he? He was always B. Yeah. F. They firing only. Hast du God of Mitte gestepped? Yeah, tube. Já neměl přebyt to, dobrý. Nice. Ty vole, oni nevídou prostě, oni tam prostě tak nějak jako proběhnou lehce, oni nevídou, oni prostě se schovávají, vole. Pěkně. Nice. Oh. Anti, buddy. Oh, minus 68. Má dvě hápka. Wow. Good job. Ty, ona jde a pošle mi one tap.
playtime. I don't think nice. I have to cross. Maybe he was behind that room. No, no, his clone is inside. Yeah, I'll give you a chance. Že to zkouší, moc vysoko přeměřuješ. Ujab. Vzadím ještě. Vzadím ještě. A teď ty kulky letěly, kam? Říkám jo, dobrý, tak jsem mi to přijel na hlavu, říkám dobrý, tak to bude easy kill. A ono prostě, ne? Kill to není. Pěkný kill. Pěkně. Zvěd nový. Last player standing. Ha! Co? To si taky říkám, když jsem dal 40 do těla. Bez šance, co udělat. GG's. Dobrý. A já myslím, že sračková hra může skončit. Doufám, že vás to bylo víc než mě, protože miluju hra proti Smurfu, je to fakt zábava. Mně, že bych jim nevěřil, jo? Když to byly Reyna. Jeez. Tak jo, děkuju moc za sledování, doufám, se na díl líbil. Fakt nechucený jsem z toho, protože prostě Smurfovat je fakt odpad. A doufám, že se uvidíme u dalšího valotoče zase příští týden. Mějte se hezky, dobrou noc a dostaňme to k snapimu. Mrk, mrk.